Šekem 1-0 do Davida. Připravit boj? Boj! Stop! To tež. Ustup se do ruky. 2-0. Připravit boj? Boj! Stop! Tentokrát sousek vstup nebo nezadeš. Bod a set. 3-1. Připravit boj? Boj! Stop! Bod a set přichází současně. 4-2. Připravit boj? Boj! Stop! Přecek na ruku, 5-3, vítězí David. Na 5-2.